Františkovy lázně v zajetí opery. Tak by se dal charakterizovat třetí červencový týden v lázeňském městě. Součástí byli i budoucí mistři velkého hlasu, kteří se setkali na mistrovském kurzu, který vedl přední pěvec Antonio Carangelo, představitel předních operních domů celého světa, spolu s profesorkou konzervatoře v Pardubicích a vynikající komorní pěvkyní Jarmilou Chaloupkovou. Mladí pěvci absolvovali pod jejich dohledem každodenní výuku techniky operního zpěvu a studia klasických písní a operních rolí. Součástí mistrovského kurzu byly i veřejné zkoušky a koncerty, které mohly volně navštívit lázeňští hosté a slyšet tak budoucí operní elitu. Mistrovské kurzy mají ve Františkových lázních již své pevné místo. Tato tradice navázala na letní hudební dílny pro studenty konzervatoří a vysokých hudebních škol. Za dobu své existence pomohli pedagogové připravit na profesionální dráhu již několik svých pravidelných studentů. Letošní mistrovský kurz vyvrcholil velkým koncertem v Císařských lázních, kde zazněly arie z Mozartovy Kouzelné flétny, Dona Giovanniho, Bizetovy Carmen, Dvořákovy Rusalky nebo Rosiniho Lazebníka Sevilského. Další koncerty a kulturní pořady najdete na www.františkovylázně.cz.